Přátelé, jdu si založit dneska nějaký lokální charakter. Budu potřebovat pomoc, protože neumím hrát The Sims. Takže holky, potřebuju vás. Tak. Emily nabízí pomoc. Tak. Upravte si vlastně semíka, jo. OK. Takže. A přišel čas si vytvořit semíka. Jedná se o okamžik, jo. Je to first field, ne, je to second field. Jméno, pohlaví, věk, hlas, styl, chůze. Chůze. OK, dobře. Rysy, aspirace a tak dále. Tak. Takže. Chlapy a dámy. Chceme ženskou anebo chlapa? Můžeme nebinární černou holku. Super. Jsme na Twitchi. A rád bych ještě jakoby zítra streamoval, jo? Monike, Mirke, já vám dám takový Mirke, ty vole, normálně. Ne, Mirko vám neukážu. S Mirkou někdy dáme stream, konečně. Tak. Zkusme dát náhodný roll. Kornusy, čau, děkuju. Jak to kama tady funguje? Dá se ten náhodně jakoby narolovat semík? Yes. Počkej. Vy můžete hrát i za dítě? Tohle je podle věku, jak se to správně, jo? Tak oskadola? Jo, tady. Výborně, kámo. Dobrý roll. Dobrý roll. Jako evidentně hra chce, abych hrál ženskou, ale mám to asi možná kvůli tomuhle, že jo? OK, fajn. To je, kámo, dobrý outfit. Vypadám jako úplně klasický kejku na týpek, jako jo. Ano. Ty krása, to jsou, fakt jakby některé ty verze jsou úplně šílený. Dobrý. Mám vytvořit sebe. Dobrý, tak já dokážu strašně vytvořit sebe, no. Takže. Mladý dospělý, jo, to jsem já. Styl chůze. Výborně. Tak já mám tady některé to zde fakt úplně absurdní, jako jo. Upravit. Stavba oblečení pánské. Tento svých bude moci otěhotnit, oplodnit ostatní ani jedna. OK. Sexuální orientace. Dobře. Teda, ženy. Ano. Tento semík se zajímá o milování s muži a ženy. Dobře, klidně. Je mi to asi jedno, jo. Prostě to nějak vymyslíme. Tak. A co je to? To je hlas? Skiba je move. Aha, ze samba. Vřelí. Omiva Shaila. Vatafa. Jasenej nebor. Ambuja Askena. Já jsem asi totálně mimo normálně. Laba, Hefedroj. Subi web. Dobře, tak a se to nechám tady třeba. To je jak ty? Já vám tam, že to je kjávy kundy. Tak. Chat. Jdem na to, jo. Potřebuju vymyslet povolání. Protože podle spousty diváků v mých komentářích nemám reálnou práci. Jo, takže... Chat, potřebuju helpnout, jo. Je tam streamer? To jsme už jednou dělali, myslím dokonce snad, ty vole, ale... Počkej, co to je? To je aspirace, jo. Co to je? Tyto si myslím, co pokojně, pokud jsou doma, jo. Život v městě mě baví. Plážový život. Návštěvník hory. A příroda oblíbenost. OK. Hodný upír. Veselá kopa. Chci být slavným komikem. Nejlepší kámoš. večerník, nejlepší klub ve městě. Takže bude za mě celebrita, jo, ok, to zní jako plán. Zvol to, co nemám rád, kámo, nesnáším hip-hop. Přesně. Výborně. Konečně hra pro mě, jo, skvělý. Tak. A... vyberte vlastnosti, geniální. Ok, jsem geniální. Tak, pojďme dál teďko. Koníčky. Výborně. Já nepodvádím. Dobře, může být třeba bordelář, ne? Takový realistický bych řekl. Možná, že ta genialita je taková trochu zvláštní. Tak. Nesnáším děti. Ano. Výborně. Tyto symbíce jsou přítomnosti dětí naštvaní a dokázou být zlí. Představa vlastního dítěte je děsí a znervózňuje. Ano. Výborně. Je to velmi, velmi tématický, ty vole, jo? Fajn. Tak. To budeme tady normálně koukám, možná třeba jako kdynakrát dělat mě, ne? Je tady někdy třeba jako pleš? Ano. Jsem rád, že moje vlasy jsou úplně, úplně přesný, kámo. Výborně. Změň si hlas, to jsme kámo zkoušeli, nějak to úplně jako nejde. Tak, vousy, jo. A jak se dají natáhnout ty vousy? Jakože... počkat. Počkat. Já se kámo posere, to mě nezvládnu. Vousy. Tohle mám já? Jakože velmi lehce, že jo? Akorát v jiný barvě. No, tak takhle nějak prostě třeba, že jo? Jo, ok. Tak. Potřebuju brýle. Yes, kámo, přesně, tohle jsem přesně já. Tak, potřebuju brýle. Potřebuju normální moderní brýle. Jo, to vychází docela pěkně, člověče. Let's go. Jako já mám, kámo, třeba úplně jakoby nejjednodušší vizuál v dějinách vizuálu, prostě, jo. Má špatně barvu obočí. Jo, máte pravdu. Jo. V pořádku? Proč se tady najednou hraje The Sims? To je složitý, kámo. To je složitý. Tak. Ještě něco můžu udělat? Můžu udělat třeba jízvu? Něco takového? Asi úplně ne. Očtělinky, očelty. Zněte si ten hlas, já člověče přemýšlím a... Dobře, takže budeme dát třeba čeky. Budu třeba čeky žaluty, jo. Ok. Tak. Uber muskulaturu. Jak uber muskulaturu, kámo? Ty by za ty stejný svaly, co mám já teďko, brácho. Co máš za problém, kámo? Vůbec, kámo, máš nohy jak rest? To je zrovna špatně. To se jako nejsem moc jako jistý, ty vole. Tak, teď mě zajímá ten hlas, ale. Mora, hej, je bosa. One genie makosa. Queen Berengenil. One genie Lorey. Planet, Lathoro. Prostě, kámo, všechny ty hlasy jsou žámský. Porta Nibé. No. Skimbo Jorm. Šolíp Quisib. Ano, to jsem přesně já tohle. Výborně. Dej pryč ty zvonový kalhoty. Dobře, takže... Má se vzít jako nějaký třeba normální džíny, jako jo. No, tohle je moc jako asi uplý, ty vole. Ne. Ano, to jsou dobrý. Výborně. Kvalitní, dobře. No! Konečně nějaký pěkný triko, ano, vypadám úplně přesně. Už jsem spokojený. Tak jdem na to? Všechno v pořádku. Tak jo. Let's go. Jo, a já tam můžu mít těch semíků dokonce i bych jako náhodou chtěl, jo. Žalud. Výborně. Tak, to by jaká mohla znápadla dneska. Mám se dát asi kameru nahoru, že jo, myslím. Dáme jaro? Dáme asi jaro, že jo. Jaro je takový příjemný. Teďko taky, jako bude usnat jaro konečně. Výborně. Dej zimu? Já nesnáším zimu. Já nechci zimu. Ne, dáme jaro. Tak, pojďme. Tak. Rezidenční světy. Tak, doporučené světy. Hele, čete, potřebuji vybrat, jo? Zátoka, oáza, Newcrest, promenáda, Windenburg, Mišo, Hollow, Hora, Evergreen, Bridger, Glimmerbrook, Sulany, Delsoray, Blinderman Bay. To je toho spousta, ty vole, wow. To je ostrov a to je tohle, jo? Ty první dvě jsou ideálně na start, jo? Já tam se také typnout třeba, jo. Naprosto v pořádku. Bude dneska ještě Bloodborne. Dohráno, včera dohráno. Vím, že vás to překvapuje, člověče, koukám. To je docela zajímavé místo. Musíte ještě vrátit zpátky. Ty kámo, tak tohle je ale jakoby hrozná halus normálně. To je jako normální souostroví prostě, jo. OK, let's go. Dobrý. Potřebuju vybrat místo, kde budeme bydlet, jo. Když tady je to možná asi úplně jedno. Ty a zvládáme to jako finančně? Přístaviště. Obytný tábor. Výhled na lagunu. Ježíš, kámo, to bude hrozná prdel, tohleto. Budeme za streamera, budeme bydlet u vody, kámo. OK, let's go. Nezařízeno. Tak, pojďme. Tak. Přátelé. Tohle určitě zvládneme, jo? Takže. Tohle nebude náročný. Máme krásné místo u vody. Ty kráso, to je normálně fakt jako hrozná halus tohleto. A máme tady, koukám, jakoby pár sousedos. Takže první, teď jdeme zařídit ten dům, jo? Tak taky akorát zajímá jak. Teďka přichází ta nejhorší část hry a to je pochopit ovládání, jo. Jo, teďko se mám vyhnout aktivitám, kde bych trávil čas s dětma. Výborně. Mám najít nový sběratelský předmět. OK, to je opět zajímavý. Tak kalendář. Počkej, jak můžeme být v pátek Den lásky? A v sobotu festival sněhu. Festival sněhu? Jsme v tropech, vole, WTF? OK, tak to je fakt nějaký úplně... Dobrý, to je jedno. Jak si... kámo? Jo, chápu, asi... Čeky se naučil dovednost atletika. Kolik tomu teďko může trénovat, jo? Dobře, výborně. Výborně. V pořádku. Necháme Čekyho plavat. Potřebujeme zařídit ten barák. Kam mám kliknout, abych se mohl jako za... cokoliv udělat inventář, vztahy. Vpravo nahoře. To dla? Reżim stavby. Jo. Tak. Takže můžeme to udělat postupně, že jo, to zvládnem. Umíš plavat? Doufám, že jo. No, nemáme úplně jakoby moc veliký bejvák, jo, takže první postele, jo. Postele. Vzducháda pro jednoho, postýlkový spáč. Postel krása negativního prostoru. Tohle je hezká postel. To bych chtěl. Nejde skály, nestáším skály, kámo. To je dobrá postel, se líbí. Jako toto je, kámo, ty jsi tak jakoby strašně malý prostor, že proč to klidně asi jakoby neudělat, ty jo. No. Výborně, takže máme tady postel, fajn. Ty, to mě zajímá, jestli se mi, kámo, podaří třeba vůbec jakoby dát dokupy aspoň takové ty základní věci, jako je třeba kuchyň, jo. Dobrý, kuchy. Ne. Sprcha a záchod. Nepotřebuješ sprchu, bydlíš u vody, vole. Nepotřebuješ ani záchod, vole, chápeš? Kuchyň. Kuchyň. Moment. Potřebuju kuchyň. No. Kuchyň, tak. Já přemýšlím, já jakoby nemám úplně moc jako peněz, ano. Přečtěte podle místnosti, ok. Moment. Je to vlevo to druhý? Tohle. Ježe to je přímo takhle jakoby celá zařízená kuchyň, rozumím. Hele, hele, to zvládneme, to zvládneme sami. Kam dáme kuchyň? Sem na kraj? To by asi šlo, že jo? Je to úplně vlevo. Ne? Nechápu. Úplně, co tady úplně vlevo? Jakože tady úplně vlevo. Předěte podle místnosti. Jo, tohle je ono. Tak, výborně. A let's go! Máme to. Super, tak. Potřebuji dát dokupy kuchyňos. Cedule, co se chystá? Proč potřebuji cedule? Tak, potřebuji ledničku, jo. Potřebuji klasická moderní lednička, ano, výborně. Kámo, začínám už jakoby teď očekávat hroznou bolest, jo. Dáme lednici, jak se otáčí ta lednice? Jak můžu otočit tu lednici? Proč se nejde otočit? Otoč! Otoč se! Výborně, už to mám, skvělý, tak. Máme lednici, to je 1500, jo, super. To je doslova 30% mého rozpočtu tohle, jo. Tak, a moderní linka, jo, dobrý, takže to může jít třeba takhle, jako jo. Jakože třeba takhle, takhle. Můžu z toho udělat roh? A pusto. Pravým by to fungovalo, že jo. Jo, tak to koukám, nefunguje to? Prostě pokračuji vedle? Že to jako automatika, jo? Tohle. Do píči, otoč se. No! Yes, tohle vypadá skvěle, jo. Ok, výborně. Tak. Tohle bych řekl, že je dostatečně veliká kuchyň, jo? Tak. Máme 4K. Potřebuju dres, když bydlím u vody? Dřes méně je více. Moderní dřes pohůdka. Počkej, a to je do koupelny. Já potřebuju... Okej. Čete, potřebujeme základní dřes. To je úplný čuráci. Potřebujeme základní dřes. Fakt, kurva, jo, normálně. Výborně. Podívejte se, jaký má krásný dřes, jo. Úplně easy, jo. Tak, spodák. Jsem tady už 2 měsíce. Ahoj, Plachto, děkuju. Mikrovlnka Nora. Proč stojí 2000 ta mikrovlnka? Hele, máme profesionální kávovar. Silný dojem. Já nemůžu pít kafe, ale můj sim ano. A proč ten kávovar nemůžu dát na tu linku? Protože je moc velký, jo? Takže máme presovač. Tak. Ti překáží okno. A to okno nepřekáží, vole, se můžeš koukat ven, když vaříš do píči. No! Ježiš, čet! Kurva, byl tady někdo z vás jedy venku, vole? Zmáčkni G. To je hezčí, děkuji. Poslouchej. Děkuji. Jsem zdravotně děkuji. Naprosto v pořádku. Posílám tak. Příspěvek za to, že jsem dneska tak narušovala vibe, jdu zítra k doktorovi, protože mě bolí oko a málo na něj vidím a žádná varianta, z čeho to může být, není zrovna nejlepší. Není mi zrovna hej, tak si mě neber moc osobně, Péťo, užívej si míky. Úplně v pohodě, užívej. Počkej, vlnovlnka. Že bychom káma skončili prostě u toho, že budeme mít klasický mikrovlnku a that's it? No. Ale potřebujeme myčku na nádobí. Jakoby, sorry, ale to je vlastně základ, jo. To můžeme dát klidně sem. Jo. Tak a potřebujeme sporák. Tady prostě, tohle je sporák? Tohle je sporák. A vařit z druhé ruky. Úsporná elektrická trouba. No, tohle máme doma a tohle je třeba úplně super věc, jo. Yes. No, induktomat bohatě stačí. Možná mi trochu nesedějí barvy, jo, ale to vůbec nevadí. Tak a... Kde máš... Nepotřebuješ šroubu, když máš induktomat, vole. Může si udělat závěsnou... Můžu si udělat třeba závisnou mikrovlnku? Nějak. A anihilátor potravin. Ty vole. Já je můžu dát do rohu? Kámo, to je super! Harry tak mohl konečně vrátit kámen. Let's go! Jeho právo máme všechno. Majiteli. Produktivní den, přebrali jsme politiku Czech Grindel, Czech vojnu, influencerov Czech bezpečnostně, zlosky Czech, teraz je čas nasimulovat vsetko dokopy vo virtuální videohře. Ano, přesně tak. Čete, mám obavu, že to není úplně ideální placement tohle. Jakoby chybí tam digestor, ale digestor tam nedám, protože jakoby máme okno, jo. A jak to jakoby vysvětlit, jo? Jsme docela v hajzlu. Takže to uděláme jinak, jo. Dáme tu digestoř sem. Dokážu to... Jak se to jmenuje? Tady digestoř, jo. Počkej, to ten induktobat nemá digestoř? Digestoře. Tak. Moderní plotový sporák, to je automatika? Ale najdeme... můžete používat okno jako digestor, to je pravda. Ale já mám místo na digestor, tady nahoře. Nepotřebuješ ji, jo? Dobrý, takže jakoby fakt ji nepotřebuju, jo? OK. Dobrze, budowałem wieżyty, jo? Takže necháme dřez tam, kde byl původně. A dáme ten spodák zatím sem. Tak. Teď jsem něco chtěl a zapomněl jsem na to. Potřebuji nějaký základní nábytek, ne? Čete ještě, že jo? Nějaký úplně nejvíc basic nábytek. Tak. Stůl mají akorát bohatý prostě, jo. Takže samozřejmě nepotřebujeme stůl. Takže zvládneme tady udělat nějaký ostrůvek plus židle. Konečně vrátit kámen mudrců jeho právoplatnému majiteli. Aha. Digestor musí být, jinak to neprejde v hlasení při pozijary od hasičov, pojistovna nepreplatí škody. Zhouba odpadu. Popelnice 3000. OK. Výborně. Jak se to jmenuje? Teď jsem chtěl židle. Židle jsem chtěl. Počkej, můžeme mít jakoby vnitřní odpad? My třeba máme jakoby skřínku, že ji otevřeš a máš tam dva koše. Že může být jakoby skříň, kterou jakoby otevřu a budu tam mít koš, který pak vezmu a vytáhnu a vyhodím ven. Já jsem chtěl to popsat, jakoby chápete, jo? No, špatná hra. Dobře. No. A já to třeba možná, že bych to takhle jakoby zavřel a udělal kuchyňský ostrůvek? Ne, to vypadá hrozně. Prostě tohle je překvapivý, protože nechám všechno na svojí ženě. Protože já se v tom prostě fakt jako totálně neorientuju, jo. Já chci udělat normálně jakoby napojení, vole, a k tomu udělat jakoby barový stolek, prostě. Tohle byla ta moderní lenka, že jo? A když teďko jakoby tu lenku spojím, vole. Možná udělám to kuchyni ještě o trochu větší? A tohle, počkej, to je možná moc velký? Počkat, ne? Ostrůvek, zapuštěný ostrov. Moment. Tato hra je těžší než Bloodborne. Do píči. Vezmu linku, vole, a tu linku prostě výborně spojím. Tak, a linku protáhnu sem. Ano. Teďko mám skříňky jakoby zvenku, že jo? A to já nechci. Jo, takže já tam musím jakoby... To je moc velký prostě. Prostě nic nevychází tak, jak bych chtěl, jo? Proč je tady ten strašný... Proč je tady ten hrozný roh? Co se mi s tím stalo? Tuší někdo? Jiný druh? To kámo není jiný druh, vole. Nikdo s tím nepočítal, to tak asi vypadá, no. Jo, protože ono to má... To není jiná značka, vole. Je to moderní linka. Stejného druhu. Jo, takhle, takže ono to má akorát na... Počkej, to je čoč, ale fakt nějaký divný tohleto. Prostě si kup stůl, ale já nechci stůl! Kámo. Ty prostě, není žádná jiná kámo, je možnost. Doslova mám úplně takovou kuchyň. Moment. A když uděláme ten převis teďko k tomu. Jakože ostrůvek, to je moc velký, co? Já mám strašně malý dům, ty vole. Dobrý, to nějak vymyslíme, jo. To se mám vážně jako prostě úplnej dement třeba pořizovat stůl jako do kuchyně. Kámo, to je fakt bolest, jo, prostě. To je fakt třeba úplná bolest, jo. Já prostě nemůžu zabít ten prostor stolem. Tohle prostě musíme nějak vymyslet. A je mi úplně jedno jak. Hele, možná, že mám ten nápad, jo. Je to teda sice jakoby hrozný, ale možná to třeba bude fungovat. Moment. Kámo, to je ještě horší prostě, ale to fakt jako není možný normálně snad, jo. Prostě literary jsem skončil tímhle. Se s tím kurva mám já s tou přihrádkou. Kup si záchod, kámo, můžu chcát do moře. Kuchyňská lenka, horská romance. Dej to krohu? Co mám dát krohu? Jakože to mám udělat takhle? A takhle, jo. Počkat, moment. A udělej ten rok znova? Jakože bych to udělal takhle obráceně, jo. A láska, prosím tě, můžeš sem jít a pomoct mi. Nech se z toho poseru. Dá se u výběru linky vybrat rok, jestli chceš. Jo, takhle, aha. Takže tady se dá někde předělat ten roh? A to udělám jak? Altem? Nikdo kámo nic neví. Ty, udělej si barový pult a kámo, o co se asi snažím? Už hodinu. Počkej, dobrý, takže moment. Dole v té liště, jak je máš na výběr? Poslouchej. No ale to nefunguje. Naprosto v pořádku. Ext, vidím, že jsi si nikdy nehrál Sweet Home 3D, co? Ne, no. Je tam samotný bar? No myslíš tohle? Ale tohle je ostrůvek, vole, to je něco úplně jiného. Na ty barvy klikni. No a... Ale teď to nefunguje už vůbec, chat. Prostě... What? Počkej. Levý koncový díl. Roh. Klikneš na rohovou vnější roh. Ale... Kámo, počkej, kámo, to je pěkný tohle. Počkej, tohle je hustý, vole. Kámo, to je tak pěkný roh, vole, tohle. Ale tam se kurví ten design. No, dobrý, to je jedno. Takže, nyní vezmu tento roh a vyměním za tento roh. A tam se zmenší tu kuchyň, vole. To je v píči. Do hajzlu prostě, proč to je tak složitý tohle všechno? Skříň, linka, dobrý. Potřebuju prostě protáhnout vnitřním... Kámo, mám to. Já jsem našel vnitřní roh. Ne! Tam je zase ta lišta. Bože, to je v hajzlu. Pravý koncový díl. Levý koncový díl. Pole. Prohrává proti stolu, dej tam zeď, ale já tam ne... Kámo, já tam nebudu dávat zeď. Já chci mít normální účkovou kuchyň, kam dám 2 barové židle a mám hotovo, chápeš? To nemůže být tak těžký. To je úplně normální kuchyň, rozumíš? Prostě... Jak to mám udělat? Jak? Já se prostě... Fakt Sims je úplně nejhorší hra v dějinách, tohle tam. Prostě tady... Dobře. Adame, ahoj. Dej ty bary už od zdi? Nechápu. Jakože vezmeš tohle. No, ta... Co ten vnější roh otočit a pak na ně navázat? Vnější roh otočit a pak na ně navázat. Kámo, ale chápeš, když ho otočíš, tak to je vnitřní roh? A ne vnější? Smaž to i pod tím oknem a udělej to od začátku, dobře kámo. Jestli odložím svůj policový díl, jo. Položím tady tu mikrovlnku a dám ji třeba na... No. Dobře. Tak. Teďko vezmu tenhle ten roh a ten prodám. Co mám odsud teď udělat, chat? Poslouchám. Tak. Začni venkem. Začni venkem. Dobrý, kup si rohovej díl, ok. Mám, teďko mám vnitřní roh, jo? Tohle, to je ten stejný. To je tenhle ten vnitřní roh, jo? Výborně. Nyní položím vnitřní roh, chat, jo? Tak. Pokračujem. Vezmu aktuálně centr a položím centr a položím centr. Nyní vezmu vnější roh. Dobře, já to vzdávám, mám prostě jsem si vybrala špatnou linku. Fuck it. Prostě, dobře. Ach jo. Jako, zase musíte přiznat, že to je docela hezký. Jo. Je to docela hezký. Tak, jo, a dáme si asi dřez k oknu, to je pravda. Ještě jakoby, jo, tohle je v pohodě. Tohle je v pohodě, ano. Tak. Ok. Tak. Teď. Teďko potřebujeme udělat stůl. Nesnáším stoly. Oni to mají pojmenovaný jako jídelna? Čte máme 1500, to zvládneme. Tak. Moc zdraví. Tak. Čtvercový stůl kosodřev. Čtvercová večeře. Moderní houba. Kámo, jde to aspoň spojit? Dobrý, hele, to je v pohodě. Čete, máme malý stůl, ale to vůbec jakoby nevadí, jo. Protože časem bude mít větší, jo. Přestaňte psát do chatu to XD. Prostě situace je špatná, jo. Jídelní židle. Tak, vezmu 2 židle a tohle stačí prostě, jo. Je to úsporný. Prosím, kurva, už odbanujte toho CzechClouda, já už to nezvládám, kámo. Péťo, vrať se, vole. Péťo, pojď zpátky. Prosím, zabanujte už toho CzechClouda, nic mi simulaci. Hele, já potřebuju ten záchod vždycky, jestli to tak chápu správně, jo. OK, já mám tady nějaký trůní svět. Tak. Kámo, můžu dát hajzl? No. Jo. Já se poseru. Do koupelny. Ale ty nechceš mít... Ty nemůžeš mít přece, kámo, hajzl. Bez prše, jakoby v jedné místnosti, chápeš? Prostě vypadám, kámo, ty vole, jak Dumordes, prostě normálně. Jako ano, teda bydlím u moře, jo, ale... Proč ne? Co když budeš mít, ty vole, ženskou doma a bude chtít jít chcát a ty se budeš zrovna sprchovat? Bude chsávat na tebe. Prostě, WTF? To, prostě to musí rozdělit takovouhle věc, že jo? Půjdete spolu, to je normální. To kámo, není normální, prostě. Nic. A... Já se asi radši udělám, sprcha je určitě levnější než vana, že jo? Sprcha žhavé líbánky. OK. To zní... Moment. A... Počkat, jak to tady bude jako fungovat? Jakože já tady prostě napojím sprchu a to je celý, jo? Takže celý tento prostor je moje sprchová zóna, jo. Já to mrdám. Nic, jdem. Toalety, hajzl. Nočník. Nočníkový parťák. Moderní úlova. Tak, záchod. No, dobře, to je možná moc blízko. Kámo, to je tak strašný prostě, že už to nemůže být horší. Potřebuji udělat zeď. Jak se dělají zdi? Takže kámo, že bych udělal jakoby jeden vlez dovnitř na záchod a do koupelny? Můžu udělat dvoje... No jako teda není to ideální. Režim stavba stavení, jo. A tak kde? Kde je režim stavení? Domeček, který? Značný B prostě. Jo, super, tak. No, jakoby skoro. Skoro se to povedlo, jo, skoro. Tohle není... Kámo, prostě, proč potřebujeme záchody? Udělej 2×3, no, asi radši jakoby nakonec, jo, no. Jo, takže mi to nevychází jakoby ani v jedné, mi to nevychází ani jakoby v jedné straně, jo. To je v prdeli, kámo. Já vlastně potřebuju, kámo, nějak tady předělat ten vles a teď... To bych musel tu kuchyň dát úplně jako někam jinam. Kámo, já nebudu předělat tu kuchyň. Prostě kuchyň je hotová. A that's it, kámo. Udělej tu zeď do L. A... zeď do L. Zeď do L, jakože... nechápu. Jo, takhle, že uděláš jakoby L, kámo. A vedle toho uděláš jakoby druhé L. A tím uděláš vlastně jako jeden prostor, už to chápu. Moment. To je zajímavý nápad. Ne! What the fuck? Co se to stalo? Počkej, dobře. Ta hra je hrozná halus. Moment. Jak se dá smazat tato zeď teďka? Kopírovat, snížit, zvýšit. To je tohle? Já se poseru. Nahoře jsou kladívka. Odstranit prvek, jo? Ne, nejde. Vzorkovník kapa. Já se zblázním. Darcio, čau. Do prdele další měsíc. Ty kámo, to nefunguje. Ten buldozer? Ne, to taky nejde. Čete, potřebuji dát pryč tu zeď. Je tady nějaký prostě tlačítko, kde to já můžu vyklikat? Doleva šipkou. Dcera říkala, že kladivem, to právě že nejde. Dobrý, takže prostě takhle. Fajn. Olga, čau, čau, čau. Tak, hele. Já bych čete řekl, že v rámci jakoby zachování něčeho, jako je zdravý rozum, tak prostě půjde... Může se... Jak se skrývají ty zdi? Takhle. Prostě půjde záchod sem, kámo. Zatím. Já už to, kámo, mám, vole. A já ten záchod takhle zavřu. Počkej, a tam bude, kámo, hrozně malý prostor. Jo! Mám to! Dokázal jsem to! Let's go! Let's go, kámo! Ještě dvě, kámo, to je strašně malý. Moment. Vezmu zeď. Je to záchod bez okna. No a co by si, kámo, chtěl jako náhajzlu dělat? Půjdeš se koukat ven na ryby, kámo. Půjdeš tam srát, kámo, a říkat si, kámo, to je tak pěkný delfín, let's go, brácho. Prostě, vete, proč? Budeš tam větrat? Jo, to je dobrý nápad, no. Jako větrání není úplně špatný nápad, no, kámo. Prostě, proč je všechno tak složitý? Mě jako by... Kámo, prostě... Dobrý. Nic. Prostě uděláme nejužší záchod v dějinách. A protože chat chce větra, tak prostě bude ten hajzl tady na kraji. Ano. A potřebujeme udělat dveře. Jak se dělají dveře? Ježiš, teď mi úplně vypadly položky. Já se prostě nejsem schopný zorientovat v těch materiálech. Jo. Tak, dveře, jo. Dveře. Jednoduché, jednopanelové dveře. Tak, výborně. Dámy a pánové, dokázali jsme to. Teď to je jaký problém. Takhle, když já jako dám kapátku, tak já tě skopíruju ten objekt, jo. Takže tohleto je to okno, který bych chtěl... Dobrý, když si udělat takovýhle okno, ale menší? Jak se to jmenuje? Tryskoprout oka spolu. Moment. Okno. Citral kolečka. Počkej. Zátěž životního prostředí 2. Chci udělat malé král energie. Dokázal jsem to. Kámo, fakt ty vole, jo. Dámy a pánové, dokázal jsem to. Jak se hraje ta hra teďka? Dám F2, F3. Režim života. Výborně. Ježíš, kámo, to byla fakt strašná bolest. Ty dveře jsou úplně strašný. Já to musím předělat. Ty dveře musí jít ještě... Takhle, ano. Dobrý, v pořádku. Proč jsou každý ty dveře úplně jiný? Moment. Ne, F2. Kde je to kapátko? Jasně? Jasně? Počkej, kolik ty dveře stojí? Kámo, teď mám 3 kila, vole? Počkej, what? Průhledné dveře. Na záchod. Super. Ty vole, to není možný. Vy jste prostě normálně, regulárně úplně v hajzlu. Tak, výborně. Tak. Dá se tam světla, ale já upřímně nevím, jak v této hře ještě pořád vlastně fungují světla, ty vole. Tak, čeky. Vykřikovat nehezká slova. Tak, čeky, prosím tě, pojď zpátky. Pojď se tady seznámit se Shigerem. Na těch dveřích je kukátko? Ach jo. Já pak pořídím jiné dveře. Ty vole. Tohle byl kámo fakt hrozná halus normálně. Haha, sul. Olaba. Flurbus. Čekaj, tak, budeme četl najít potom nějaké ženy. Fribs, Kuberal, Chabado, Lim, La, Bešna. Vypadáš jak Bohuš Matuš, mám kámo docela upesný břišáky. Fribs, Kuberal, Sant. Výborně. Mohl bych si dialogy dabovat, no jasně kámo, určitě. Jako je pravda, že pokud bydlíš v takovéhle lokalitě, tak asi kámo nemáš absolutně jakoby žádný životní problémy prostě, jo. To je taková výletní lokalita, jakože možná jako zbytečně moc, no. Alika, důchodce, dospělý, jo. Hádat se o politice. Zeptat se, jestli je mořská pana. Kámo. What the fuck? Tak. Počkej, co to je počasí jaro neutrální. Teplo, slunečno, neutrální. Výborně. Politika, ano, přesně tak úplně ideálně, ty vole. No a teďka tady máme, teďka teda jedinej, takže tam je čekají, jo. Přátelské představení. Čeky se naučil dovednost komedie, díky kterému může vyprávět vtipy u mikrofonu. Ne, stoj! Soused Mako a Káloha. A tohle je kdo? Liliana. Mladá dospělá, jo, sousedka. Tak je čas rozvrátit nějakou tradiční rodinu. Výborně. Skvělý. Tak, to bylo to ostrovní uvítání, jo? Asi to chápu správně. Výborně. Tak to má být, tak. Jo, takže teda koukám, že nejlepší prostě je být na začátku hry úplně ideálně jakoby u baráku, protože se sami všichni chtějí bavit. Jo. OK. Poslat dobu. Pozvat sousedy dovnitř. Výborně. To zvládnem. Počkej, oni mi normálně se zasekli před těma dveřma? Výborně, funguje to. Děkuji, máte tady takový drobný problém, já tady nemám úplně jako televizi a mám tady doslova 2 židle, kámo. Jako zase je ta parta to, že můžu uvařit kafe. Tady, ano. Espresso, 3 simoleony. Kdy jsi potřeboval kávomlínek? Já počkej, co? Čekej, můžeš jít do toho baráku do píče. Já jsem dostal kávu na stole. Tak to je mazec. Výborně, já to zvládnem. Doslova první den tam máš domy 2 ženský. Tak to víš, kámo, to je můj normální, to je můj průměrný život tohle. Průměrný den. Ano. Ale čujete, jak já mám nastavit ty světla v tom baráku? To by takhle jsme si dokonce jednou řešili, ne, tohleto. Koupit. Já jsem si koupit světla. To je fakt jak v reálu. Já se tady dám to jejich pití, ano. Takže funguje to tak, že prostě já jako tady dám jako třeba stropní světla, jo. Stropní světlo, strápené oči. A tohle může být třeba ono? Nebeské oko, jo. Ahoj, máte si, čau. Jo, rozumím, už to vidím, no. Tak řekněme, že v ložnici zatím nepotřebujeme světlo. Zatím. Tak. A jak se zapíná? Jo, F1. Najdi si přes telefon dole vlevo práci. Hele, kámo, já si práci najdu, ale takový klid, máme doma lidí, kámo, prostě chillujeme, jako není problém, jo. Chápeš? Okay. Možná bych mohl koupit další židly. Ano. Tři stačí. Dobrý. Výborně. Tam, že akorát skurveně hipstři, tak aby sážeme u moře, jo? Tak. Legrační představní přátelské, veselá, tak dále, dobrý. Takže tady mám zase nějaký susedský vztah, no. Vyprávět vtip okolíčí. Počkat, co se jako stalo? Jo, teďko mám zničit batoletí sny. Potřebuji se naučit v mládí, že mít sny je zbytečné. Já jsem kamo nadšený z toho narrativu, že mám Sima, který nesnáší děti, tak to automaticky znamená, že musím každý dítě úplně zničit psychicky, jako jo. A... Počkej, mám dát někam jinam kameru? A co tam není vidět třeba teďko? Moment. Obrazovka v okně, změny. Tak. Vidíme to? Takhle? Třeba? No to já se koukám úplně jedno, co ty vole? Mám ji dát, můžu ji dát nahoru, no, ale to je takový, že můžu ji dát nahoru, mi to je jedno. Fajn. Tak. Tak, potřebujeme záchod, výborně. Nádhera krámo. Tak, tak jdeme otestovat záchod. Vypadá to, že záchod, přátelé, normálně funguje. Všechno funguje podle plánu. Let's go. Dej pryč ty zdi. A... Jo, takhle, že ty můžeš dát pryč postupně část, rozumím. Tohle je v pohodě. Všechno to podle plánu, ty vole, ano. Čeky identifikoval novou potřebu zlatá rybka. Jde o nový druh, který spatřila Siminka na rybářských místech. What the fuck? Takže já můžu být teda zároveň jakoby rybář a ještě jako komik, jo. Mám se stát dvouhvězdičkou celebritou, to je co, to je něco jako třeba hajzet. 2 hvězdičky. Koupit výhodu slávy, jo. G. OK. Tak to mě teda zajímá celkem tomuto. Naštvaná. Tak já to tady čeče asi koukám jako posunu. A až je to vyhodíme ven, tak vyrazíme. Čeky si osvojil novou dovednost charisma. Výborně, výborně, kámo. A od kdy hraješ Sims? No, od teď. Odteď je ze mě full-time sim streamer. Tak. Mně se kámo strašně líbí, jak se doslova ta Liliana jakoby sedla do té postele, jo? Jakoby, jako instantně, jo? Budeš to RP, no jasně, kámo. Na RP jsem jako já fakt nejlepší člověk, no. A ona spláchla, až pak si se to na záchod? What the fuck? Běž za ní. Upřímně. No, já jako nechápu, protože takové nejlepší se jakoby... Teďko je nejlepší si jakoby zlepšit vlastnosti. A pak teda potom jakoby pokračovat v tom, že se potřebujeme najít tu práci, že jo? To je to hlavní. Tak. A čete, jak se vám najít práci? +1, +1, +1, tak. A... WTF. Tohle? Kariéra. Najít si... Čekej nezaměstnaný. Kámo, to je možná až zbytečně moc reální tohleto, jo. OK. No a já nemůžu. Vyberte si kariéru pro Simíka Čeky. Detektiv, lékař, vědec, astronaut, bavič, businessman. Já budu člověk asi fakt nakonec bavič, ty vole. Jako můžu být kámo jako rybář, to není asi úplně ideální. Kritik, inženýr, herec. No. Amatérský bavič, ty vole. Může být stylový influencer, to zní kámo docela dobře, ty vole, že bych byl stylový influencer, jo. To funguje jak? Nabízená pozice recenzenta hadříků, že bych to jakoby dělal, jakoby simfluencera, který prostě recenzuje hadry, jo. OK. Technický guru, vzdělávání. No otázka je, jestli chceme jakoby dělat něco vtipného, nebo ne teďko, jo. Sportovec. Sportovce potřebují fyzickou sílu, dokonce nad i inteligenci, jo. OK, ty vole, kámo. Tajný agent. Ale čeče, to může být hrozná prdel. OK, jdeme zkusit dělat toho... Co jsou prosím vás ty hvězdičky? To jsou jako nový joby? Nebo co to jakoby znamená tohleto? Je to asi tak, že jo? Malíř, kulinář, kritik. Ale kámo, budu kritik. Bude ze mě kritik. Pozice doručovatel novin. Let's go. OK. Tak. Zvýšit si... Počkej, ale já vlastně aspiruju na to být celebrita. Takže já nemůžu být kritik, vole. Já potřebuji být slavnej, vole. Dobrý, fuck it. Bude ze mě lifestyle influencer. Let's go. Let's go. To zvládnem. Tak. Čeky pracuje jako rozhledný hadříků ve Smouk SRO. První skytá v pondělí v 9 ráno. Tak. Já jako nechám asi koukám fungovat, frajera. A takhle ta největší teda problém je v tom, že my prostě potřebujeme peníze. Jakože extrémně hodně peněz. Mě tě zajímá, jak do prdele funguje to sbírání těch zběratelských předmětů. To jsou prostě nějaký doslova, jako tady přímo jako věci venku. V kráse a tak, jo. Moře, kámo, všechno. Já se můžu vzít půjčku? A proč se přehrabuje těma... Dobrý, tak schválně, jo. Simuluje inventář, vztahy, dovednosti. Čeky. Chápu ho, no. Jako, já bydlet u vody, tak taky jsem vlastně pořád v té vodě, takže to docela chápu. Ty kámo, já se můžu ale pořídit kočku, ty vole. Yes, kámo, já se vám kámo půjčku, vole. A koupíme si kočku a komp, vole. A pojedem bomby, prostě. To vypadá přesně jako ten plán, který jsem jako chtěl udělat, ano. Yes. Výborně. Výborně. Ale myslíte mi někde, prosím vás, ještě, co je tenhle ten zelený bar? To znamená teda jakoby naplnění nějaký potřeby? Jo, už to vidím, odpočinkové plavání, takže když to jakoby dokončíš, tak máš z toho ten šťastný +2, jo, dobrý, fajn. To je dovednost, aha. Bude se mě kámo mega plavec. Dosažená úroveň 2, level 2 atletika. Let's go, kámo. Přesně, ty vole. Jedeme bicák. A jedeme všechno. Výborně. A kámo. Bacha s tou lodí. Dobře, tak asi jde. Pozdě. Mě kámo strašně baví, jak jakoby člověk potřebuje spát, jako jo, to je prostě fakt jak já. Výborně. Nabadá k násilí, ale prosím tě. Tak trochu zpomalíme. Vysílení, není od času se dát pauzu, ano, samozřejmě, prosím tě kámo, pojď back. Jdi si lehnout, vole, postel máme. Spát. OK, spát. Tak a teď mě kámo zajímá ta půjčka, jak to člověče udělat. Dokáže mě někdo jakoby přímo navíst? To je v DLC, tohle to je skoro myslím, že plný account, to zvládnem. Na půjčku se vykašli. Proto se na to ptám. Já jsem se v 5 ráno, kámo, zbudil, abych se došel na záchod. Výborně. Čeky by měl uvažovat o dalším vzdělávání, pomocí volby hledat informace o univerzitách. Počkej, what? Proč? OK. Zbytečný. Zbytečný. Škola je zbytečná. Tak. Jsem ušpiněný. A nedostatek hygieny. Ale tak, kámo, máš sprchu a hajzl, co by si chtěl, jakoby... Co je tady za bordel, kámo? What the fuck? Kde se tady... Jíst, být, debatovat o kapitánech, OK. Odnést. Hele, to uklidíme, jo. To zvládneme. Doslova ta myčka, to je přesně kvůli z nějakých důvodů. Jsem tady po hodině a on je pořád v kuchyni, kámo, hele, ta hra je poměrně... Čekej, prosím tě. Ano. Teď to odnes do té myčky. Let's go. Let's go, kámo. Výborná práce, dokázal jsem to. Tak dáme se tady pořádnej sprch. A všechno je v pořádku. Vláda mám pro tebe návrh, musí jít do raseminky na platenku. Si mít se mají achievementy. Jako byla by kámo asi hrozná prdla z toho udělat jako nějakou long term sérii třeba, no. V nějaký hrozný jako teorii. Tak na ta největší prostě problém je, ty vole, teďko udělat to, že já potřebuju komp a potřebuju vůbec jakoby nějakou zábavní techniku, ty jo. Ono je to totiž tak strašně otevřený ten prostor, že já vůbec nevím. Jaký máte názor na to, že bychom třeba ten roh prostě třeba předělali? Že toto je jakoby tak hrozně open, že to je prostě podle mě nemůžu udělat nic jako jiného pořádného, no. Asi to záleží, že jo. A kde je Čeky? Čeky? On chce zase plavat? Ok, dobře. Můžeš dát telku na stěnu? Tak začínáme s Laginu práci, co by se měla dělat? Pracovat z domova do práce. OK. Můžeš si dát kom ven, nebo mít lepší airflow. No jasně. Tak já mám třetí level atletiky, jo. Dokážu rychleji splavat, můžu běhat na páse, proč bych to kámo dělal, když tady mám ty vole vodu. Jakoby, hele Čeky, chápeš, že máš jít za 15 minut do práce? Kámo. Počkej. Jak mám vysvětlit, že má jít? Ano, jít do práce. Vole. Já mu musím zrušit to plavání a jako... Počkej, ale jak? Kde jsou ty tásky? Počkej, já jsem úplně blbej. Vlevo? Jo, takže tohle jsou ty jednotlivé tásky, už to vidím. Fajn. Dostal jsem zprávu od Liliany. Gratuluju k novému místu a co je tam daří. Děkuji, Liliano. Děkuji. Tak. Tak a teďko jsem teda normálně, teďko jsem jakoby v práci a teďko můžeme třeba něco vymýšlet. Mega rychlost. Už se kámo krásně prší, ano. Tak jsme taky v takové lokaci, no. Jaro, nic. Takže tady není čete nic jako skip jako v pracovní době? Introvert. Zařiďte, aby Sim neprováděl žádné společenské interakce. Jo, akorát, že holka se mnou chce jít. Odpálit rachejtle, jo. Ne. Teďko, odteď jsem introvert. Tak. Vy jste prostě Čeky najíst. Dát si vařit velkolepé jídlo. OK. Dáme si rybí večeři. Výborně. Málo energie. No, tak to jakoby, když člověk je v práci a potom takhle maká, jo. Tak, to dopadlo dobře, musí, ano. Tak, teď jsem se kámo koukám geniálně naučil vařit. Normálně všechno začíná být postupně pěkně v hajzlu. Výborně. Tak v 10:30 večer jídlo, to je jak u mě v reálu. No a... Dobře, dohodněte se. Chceme první komp, nebo chceme první kočku? Vyberte si. Tohle je co? To je zbytek té ryby? Zabalit obě do sáčku. Jo. Chcete kočku, jo? Dobře. Jak se mám v této hře sehnat kočku? Uklikit odnést. Uklikit odnést. Jo. Telefon zavolat koupit, dobře. Jak můžu používat tedy telefon? Já to prostě nemůžu kámo najít, nikde. Vztahy, škola, vlevo dole. Jo, tady, aha, jasně, už to chápu. Dobrý, nic. Našel jsem to. Hrát videohry. Tak, prosím tě, čekaj, nejdeš plavat. Nejdeš plavat. Jdeme si objednat kočku. Nakupování. Ne. Ne? Ne? OK. Najmout službu to je? Tohle je ono? Adoptovat kočku. Kámo, oni jsou drahý, jak svině ty zvířata. Můžu si aspoň vybrat? OK, dobře. Tak. Oliva, Luna, Wendy, Cooper, Norbert, Orfus, Šunka, Fiona, Indie, Piggy. Chat. Koťátka to jsou. Chcete šunku, jo? Kámo, šunka to je fakt název, no. Ale můžeme jich mít víc. Ještě někoho? No, tady třeba Oliva, jak koukám, kočička. Byl jsem tady třeba Luna, koťátky, ano. Fiona, dobře, tak Fiona. OK. To jsou tři fenky. Tak. Takže teďko jsme adoptovali tři zvířata a nemáme na ní peníze. Doslova úplně klasický život i v reálu, jo. Tak. Ano. Ahoj, čiči. To je moje kámo hrozný vedvědím kočkám. No, pusinky moje. Ježíš, to je mrňavý zvíře! Ah! Ježíš, to je tak, máš takový kotě, jo, tohle. Pusinky. No, pusinky moje. Simík Čeky se právě sestavil s mazlíčkem šunka. Počkej, co mi tady řekla ta paní? Ach jo. Takže já se můžu vybrat akorát jednu z nich, jo. No, tak dobře, tak já, tak, ach jo, tak já tady prostě adoptuju ty vole šunku, no. To se nejde dělat. Pojď šunka, seš moje. No. Čeky? Čeky? What the fuck? Kámo, já se pojebu. Já nic nestíhám. Připravit kávu, já nechci kávu. Mě prostě z nějakého důvodu... Já jsem nechal doma bordel, 3 kočky a ženskou a šel jsem do práce. To je fakt, kámo, jak v reálu tohle normálně. Ježíš, kámo, to je tak v hajzlu. Prostě, tenhle ten den se nebylo víc posrat normálně už. Jako líbí se ta kočka, si našla svoje místo, jo, prostě. No, hodná čiči. No, seš taky hodná čiči, no. Taky seš hodná, no, ach jo. Pusinky to jsou. Dobrý. A teďko máme jakoby lehčí problém a to je to, že potřebujeme jako třeba začít, kámo, něco jako dělat. Jak to, kámo, teďka jako tady třeba dopadne, tyjo? Nijak. Já jsem prostě aktuálně v práci, že jo? Ty vole. Počkej, ty kočky udělali pípolív? A ta přepravka, co tu zůstala? Ahoj Simíku, Simík Klement mě pozval na rande, mám říct ano, jdi do toho. Žij svůj sen. Udvaž se, nevaž se. Prostě přetáhni ten... No, já to nemůžu takhle jako vyhodit sám, to musí vyhodit ten Sim, že jo? Počkej, aha, to jde? Vážně? Tohle to vážně stačí? Jo, tak to je, kámo, najednou jako hrozně easy. Aha. Lol. Výborně. Počkej, už jsem říkal, ano, jdi do toho? Jsi vyhodil jídlo v pořádku, a ještě tam máš myčko, ano, ahoj, batrasy, čau, děkuji. Nic, já vlastně počkám, až se vrátí čeky zpátky a nějak to tady vymyslíme, jo. Začíná v tom být ve všem trošku jako bordel, jo. Je ze mě komisní komentátor. Moje kariéra influencera se posouvá dál. Já se ještě podívám, co to vlastně přesně jakoby je tohleto. Čeky se strašně potí a není mu dobře. Někdy to znamení, že nemá v oblibě atletiku. Ne, kámo, to je znamení toho, že ty vole prostě, no, ne. Co to bylo za? Co to bylo za zvuk tohle? Tak. Čekaj, prosím tě, jdi se prosím tě umejt. Osprchovat se. Tak a jdeme teďko konečně, dá dokupit ty... Zoufalá touha po zábavě. Potřebuje zábavu, zdroj zábavy. Tak. Potřebujeme zoufale něco zábavního, takže přátelé, jo. Nech si otevřený potřeby, je to vpravo dole? Potřeby. Jo, tohle to rozumím. Já si myslím, že počítače jsou dneska jako pro nerdy, vole. Prostě bych koupil moje PlayStation. Jo, ano, přesně tak, jako každý správný gamer bych prostě koupil moje konzoli, vole. A hlavně konzole jsou levnější, jo. Konzola. Počkej, to jsou... Tak. Proč je všechno tak drahý? Proč? Dětská televize Tučnosvit. Tučnosvit. Kámo, prostě... Tahle ta hra je fakt taková halus. Máme strašně málo prostoru, člověče. Já to teď jako zvažuju, jakoby, co tady dokážeme udělat s tím rohem, protože to je fakt malý, že jo? Nějaký nápady, čete. Desí ložnice. Tam je fakt divný, ty vole. Já si myslím, že bych tady třeba prostě takhle prodat. Já tady prostě prodám ty okna. Tak, máme normálně zeď. A prostě z této zdi uděláme něco. Yes. Tohle je jakože taková ta správná roh. Ano. Proč ta kamera strašně laguje? Čete, mám sem dát ten tučnosvit, jo. Zábava 4, zábava 5. Dovednost komoduje, dobře. Tak. Tady mám svůj tučnosvit televizi. Tak. Potřebuju normální židly. Normální židly. A křeslo. A televizní... televizní... Ne. Gauč, ano, to je to slovo, gauč. Děkuji. Jste všichni hrozně chytrý, chat. A... Modulární pohovka drsná z knoflíky. To je úplně strašný, kam vypadáme jak důchodce. Prostě... Dobře, potřebuju prostě místnost. Obývací pokoj, potřebuju tohle. Ano. No! Tohle je krásná sedačka. To je ono. Pojď, hajzle. Dámy a pánové, máme to. Mám dokonalý roh. Dokázal jsem to. Let's go. Někde moc blízko. Ty hlavně mě strašně spadly FPS, člověče. To je zajímavý. Že jo? Jo, už to je v pohodě. Už to je v pohodě. Tak. Dívat se na film... Kolik je hodin? What the fuck? Až tak? Já jsem fakt na to křeslo moc blízko? Jo, teď to je v pohodě, že jo? Jo. Hele, já to čete jenom hodím asi do fullu, exkluzivu. Teď. Teď to blikne. Tak. A teď už to jde krásně. Dívat se na studentský nářez. Tak, všechno koukám funguje výborně. Úžasný. Čau, šamane, děkuju. Tak. Teďko, asi teda dám ještě večeři, kámo, a potřebujeme konečně si adoptovat tu kočku, jinak se z toho zblázním. Proč tady do prdele zůstala ta přepravka, by the way? Pobavit se, nechte Simíka provést libovolnou interakci, která doplňuje potřebu zábavy. Ano, to už mám teďka. Počkej, já mám být ve špinavém prostředí. Najděte místo, která vám dá silnou negativní náladovku. Kvůli prostředí. Počkej, what the fuck? Proč? Jak? Ještě se tam koukám teda zahrát jakoby nějakou hru, jsem to pochopil, jo, dobrý. Úžasný. Jsem znuděný. Nudný film, zdroj sledování firmu. Chápu. Mobilní hry jsou videohry. No, jakoby, chápu, ale nemám kom, rozumíš, jako jo. Doba je zlá. Tak já se najím. Skočím se na záchod. A dáme konečně pro tu kočku, kámo. Jak se z toho zblázním. Tak, teď jsem koukám je krásně spící. Kámo, fakt to je content, doma je tohleto. Kdo tady v chatu má na Sims třeba přes 1000 hodin? Pochlubte se. No asi jako většina lidí, co tohleto hru hraje nějak aktivně, že jo? Jak dlouho reálně to trvá udělat třeba všechny ty achievementy ve hře? Tak, koupit dárky. Ne, já chci, kámo, koupit. Tak, ještě jednou, jo. Druhý pokus. My jsme chtěli šunku, že jo? Šuníka. No, konečně. Ahoj, čiči. Ahoj, šuníku. Budeš moje kočka? Dámy a pánové, máme šunku. Já bych ji možná nechal to jméno, ne? To je třeba super. Že jo. Bude to šunka, ano. Což naše čiči. Máme šuníka. Tak. Můžu já tady něco udělat s těma přepravkama? Dobrý, a to už dneska jako neřeším, jo. Tak. Teď to začíná problém, že já teda potřebuju... What the fuck? Co se to do píči děje? Co to je, kámo, za random situaci tohle? Typka se s tím nesere, to ne, no. Kde pak je moje kočka? Tady. Tak, čete, potřebujeme vytvořit prostředí pro moji kočku. Jo. Ty vole, koč. Ohromovač koček. Míček. Mňau míček. Je to pták. O, to kament jest tak drahý, tohle. Že bych to dal třeba ven nejdřív, tohleto? Jo, máš pravdu, asi lepší nejdřív jakoby třeba to na spaní něco jí udělat, no. A... Již, tady toho je ale fakt moc. Nejdřív jakoby něco se jim bude jíst, a nebude spát, dobře, moje žena rozhodla, jo. Takže miska. Jo, miska pamlsky sem, ok. Tak a věřím tomu, že Peleky je úplně asi jedno, že jo? A, halo? To je jakoby to jeden pelech tohle. Tohle stačí do pořád kočkat, jo? No. A záchod? Ale kámo, na záchod už to mám peníze, chápeš? Bedínka. Let's go! Máme to! Ty kámo, ta hra se strašně laguje normálně. Já se stáhnu FPSa, ale do hajzlu. To se normálně není možný, tyjo, fakt. Prostě klasický hra, která stojí 500 euro, se všema DLCčkama. A nefunguje správně, jo. Tak. Naplnit a zavolat mazlíčka šunka k jídlu, jo? Já ji akorát naplním asi misku. A já... Možná, že tentokrát půjdu poprvé do práce včas. Ano, čiči. Ahoj, šunko. Šunka chce... Ty chceš ptáka, že jo? Já to chápu, já bych taky chtěl... Teda já bych ptáka jako nechtěl, ale chápu to, že chceš ptáka. No. Hodná čiči seš, no. Hodná čiči. Já tě vyfotím na Instagram, jo? Pojď. Přesně. To až takhle to jakoby funguje, jo? OK. Přesně, krásná čiči seš. A... Zdobrazit filetery. Poslouchej. Jsem zdravotně naprosto v pořádku. Jeden achievement je, že musíš jednu domácnost táhnout po 26 generací. Good luck. Počkej, 26 generací? To si děláš prdelné, kámo, to je třeba na... No to třeba klidně může být na těch 1000 hodin, ne, tohleto? Tak, čeky posledně vezme si za svých 11 peněz poslední svoje jídlo a jdem makat, tak jsme v hajzlu. No a já jsem ještě něco chtěl. Dá se teda prodat tato přepravka? Nebo tady bude do nekonečna už prostě třeba? To pak jako nějaká hrozná chyba tohleto. Zajímavý. Zbourej místnost. Myslíš třeba kam jakoby celý ten barák, tu místnost. To zní jako super nápad, no. Jdi do práce, čeky, jdi makat. To jídlo nebylo moc dobrý, chápu. Jak já můžu teďka poslat do práce jako vynuceně? Do hajzlu. Já, on tam normálně vyrazí. Skvělý. No, pojď se na tu čiči. Samozřejmě, to je prostě úplná klasika. Uděláte pelech pro kočku a ta kočka spí úplně kdykoliv jinde. Jo, to je prostě úplná klasika. Úplná klasika, jo. Čeky ví ovšem, co se čustne, tak jsem mu naskytla šance napsat jeden článek do předního časáku. Nekompromisní odhalení, nezalazné pojednání, nekompromisní odhalení. Lidé mají rádi dráma. No. Je to velmi reálný, to je no. Hygiena minus 25%, aha. Já mám koma z jídla. Skvělý. Tak, mi tady Karlo teďko jakoby říká, vejde se do toho pelechu? Jakože ten pelech je na špatném místě, je to možný? Že to jakoby dělá ta miska, jo, tohleto. Do pytle, kámo. Vejde se? Jste se tím jistý, jo? Dobře. Chodě po těch čtvercích, jo. Tak, jsem šťastný. Výborně, jsem šťastný sim. Tak. Dneska jsem viděl nějaký hrozný lové. A můžeme se jít podívat z naší čiči na telku. Dívat se na film s... Masakr za úplňku. OK. Jo, že já můžu teda zavolat někoho, ať se to koukat se mnou, jo? To čas není úplně špatný nápad. Jdeme navázat nějaký lokální vztahy, že jo? Okay. Ahoj, Šunka. Přijde se ta kočka vážně kouká se mnou. Počkej, pohladit. Další měsíc ever, a jestli budeš zase překvapený po 5 měsících, že si platím sub, tak to půjdu ukončit za Ludisper. No jasně, kámo, určitě. Ne! Nech ten gauč! Počkej, je... Dát přednášku o škrábání, ano. Naštvaný. Filmový odpad. Proč? Dobře, tak... Prostě klasicky kočka neví, co chce teďko, že jo? No. No vidíš, hodná čiči. Hodná čiči seš. Tak, já tady koukám jdu tady trochu taky uklidit, ty vole. Odnesu bordel. Zdar šampione, mám výborný obchodní plán. Promiň, teď na to nemám prachy. No jako bohužel nemám, no. Jako extrémní smůla. Tak, já se tady najím. Jak se můžu, kurva, čete, zbavit té připravky? Ta tady nebude doufám třeba do konce mýho života, že ne? Jinak platíš prachy za elektřinu, to je kámo úplně skvělý. Doufám, že tady není stejná situace jako u nás aktuálně. No, hele, koukejte se, jak krásně spinká tady čiči naše. No. Hodná šunka. Hodná šunka seš. No. Tak odnesu. Mě strašně baví, jak ty... Tak já mám hrozně baví, jak tako tady najednou to. Já jsem vážně zase snědl nějaký špatný jídlo, to už není snad možný ani. Jo, takže já doslova koukám, že i... Ušpiněný. Jo, tak já se dokážu asi dát sprchu. Špatný jídlo, špatný streamer, ano. Ale. Ahoj, Leo. Sousedka. Hele, jakoby... Holky. Přišla druhá čiči, no. Prý by se nám hodilo nějaký jídlo, tak jsme se zastavili. OK. Počkej, udělat rozhovor, probírat oblečení. Moment. Trošku větší čiči to je, no. Stěžovat se na místní mladé, probírat cvičební techniky, probírat oblečení. OK, proč ne? Třeba jako. Kámo, je... Dobrý. Prosím vás, řekněte mi, čete, ať koupím větší stůl, jo? Počkej, co tady dělá ta šunka? Kámo, WTF! To je... Ona normálně pije vodu si... Holky, ale chápete, že sem nevejdete? Ježišmarja.